obou dvou dnešních soupeřů. V brance Sparty dnes začne Cristiano, klíč záda mu bude Pavel Plesitý, před ním v poli Pormanek, Luizinho, nová akvizice, jedna ze tří. Dále tady Kukšia, Angelot, Mati Moto, Lukáš Křivánek, Martin Hora, druhá ze tří akvizic, Kajo, no a pak také z 94 Wesley a z 90 Arton Fejzulahy. Pavel Bína vyslal do boje tuto sestavu, respektive s svým asistentem Karlem Bravcem. Do branky dnes postavil Jakuba Tlaska, jemu bude krýt záda Dimitri Jarasov. Do pole poté připravení Bína obořil díl Žoček, Žampa, Benek. Nejproduktivnější hráč Liberce Tomáš Jelínek, Adam Knobloch, Jakub Daněk, Matyáš Kazda a také Miroslav Dvořák. On mi to mladá sestava, ale s tím už tak momentálně v Liberci pracují. Teď máme Sparta vytěžila branku. Chyběla ale lepší kvalita v zakončení, naopak tam může přijít na druhé straně a je to gól. Aleš Benek dává na 1-0 z rychlého protiútoku. Teď Spartané zaspali. A nechali jí dva liberecké hráče, 2-1. Benek si dobře navedl míč, zasekl a prostřelil brankaře Kristiana. Pojďme se na to podívat. Joe tam něco vysvětloval Křivánkovi, jestli se také nestihl vrátit. No a Kajo už s tím téměř nic nezmohl. Vše viděl z velké blízkosti i třetí rozhodčí Lubomír Řeháček. Sparta tentokrát služeb Kristiana nevyužije. Angelo to zaváhal proti Žempovi, ale dokázal balon sebrat a je tu přečíslení. To je Lukšia, je to gol! Sparta vyrovnává 1-1. Co málo, stačilo teď Angelotovi nejprve zaváhání a poté se Angelot rozběhl dopředu, dokázal přečíslit libereckou obranu a ta poprvé v dnešním utkání padla. Autorem branky Sparta začíná další kombinaci. No, jestli mu trochu jako kdyby chyběla ta lehčí dynamika, zpracování mu zatím úplně tolik nelepí. Ale samozřejmě to se může znamenit. Teď Wesley pálí a dává gól! 2-1 pro Spartu. Tak jako, kdybych mu ten gól trochu přivolal. Kajo na Wesleyho, ten ukázal, v čem je silný a proč posílil Spartu právě on. Dobré klamání tělem od Wesleyho, dokázal se ho. Bílo-červené za liberecké barvy Dvořák. No, zřejmě to bude muset vzít asi na sebe. Dobrá teč a Liberec vyrovnává. No i tam Luzíňovi dokázal pláchnout Knobloch, který tedy vyrovnává skóre na 2-2. Dvořák to tam napal přesně, Knobloch se dobře postavil. A to, co mu nevyšlo v první půli, tedy vstřelil branku, se mu daří v půli druhé. Tam bylo vidět to předskočení. Jasná chyba. Žampa s Jelínkem na rozehrávce. Viděl bych to na odběh jednoho z kopajících hráčů, respektive z hráčů, kteří jsou balonu. A je to tak, Jelínek, dobrá akce a Liberec jde do vedení. Jakub Žoček. Benek mu přiťukl a razantní střelu dokázal z blízkosti Žoček tentokrát propálit Kristiana. No opět Sparta dostává gol ze standardní situace. No Sparta už nemá příliš času, je samozřejmě 5 minut a půl zhruba je hodně času. Angelota, možná i dvakrát tolik, Žampa. Benek ukázal si balon pohlídat, ještě mu Žampa vrátí balón. Dobrá práce od Benka, Benek dává gól a Liberec vede 4-2. Sparta si vezme timeout. Ale fantastická individuální práce od Benka, podívejte se na to, i jak odmítl Luzíňa. Přivánek si hlídal už nabíjajícího hráče. Cristiano se snažil samozřejmě zmenšit ten střelecký úhel, Benek, to je zkrátka. Teď máme foul Angelota, ale
Sparta ještě může pokračovat, nicméně pouze 37 vteřin zhruba zbývá do konce. Riangelo nenášel prostor na Jelínka, tady to bude gól, který střílí Jakub Žoček do prázdné branky. A o osudu tohoto zápasu je rozhodnuto. Liberec si odveze z rep 3 body. Ještě bude samozřejmě otázka na skóre. Ale Sparta ta pokračuje. Zkrátka nešli, byli efektivnější, možná v koncovce i šťastnější. Ale každopádně ty 3 body jim dnes samozřejmě nikdo nevezme.